Tady je Rajneesh, já vás vítám u Smouky. A ve Smouky, já trošičku posunu kameru, a ve Smouky se podíváme na to, co nám chce říci kouř, svíce. Tak já si tady jdu ten kouř nanášet. Vy se zatím můžete ladit na svoje srdce a uvidíme. Uvidíme, o čem to bude. Nezapomeňte, že si můžete samozřejmě také objednávat svůj osobní výklad z kouře svíce na mých webových stránkách, pokud byste někdo měl zájem. Tak. Mám to správně teď? Ne, opačně. Dobře. Tak, začneme. Možná já vám to nejdříve ukážu, tak abyste se na to mohli podívat sami. Já se na to naladím. No, já musím říct, že to, co v tom vidím, je nějaká energie, která je trošičku děsivá. Je to jako kdyby někde hořelo. Vidím tady vlastně takové dveře, temné dveře. Temné, protože se z něho valí hodně dýmu ven. A vlastně na každou stranu někdo z těch dveří utíká. Přičemž se zdá, jako kdyby ten jeden tady držel v ruce jakýsi přístroj. A zdá se, že to je spíš muž. Pak je tady vidět žena, která vynáší z toho domu jako kdyby pejska zavěšeného v nějakém popruhu, ale mohlo by to být zrovna i tak dítě. A je v tom ale i zvláštní jako klid, že tam necítím paniku. Jo, že vybíhají vlastně z toho ven. A pak je tady ještě někdo, kdo vychází. Je poměrně vysoký, zavalitý, ale také vychází v klidu z těch temných dveří, z toho kouře. Podíváme se dál. Vidím tady nějakého muže, který přes nějakou plachtu sahá na nějakého psa, koně, jako kdyby ho skrze tu plachtu operoval, nebo ho nějakým způsobem ošetřoval. Teď mi chodí, jestli to není
to zvíře, které bylo v předchozí fázi nesené v tom popruhu z toho domu. Vidím tady muže, který je nějakým způsobem naštvaný, ale jako kdyby odkopával to stvoření, jako kdyby ve vzteku, že něco nevyšlo, to odkopnul. Nic mi k tomu nechodí. Podíváme se na poslední výjev. To je zajímavý, protože tady jdou všechny tři osoby za sebou. Tak, jak předtím vybíhali z toho ohně, vlastně jdou všichni tři za sebou. Přičemž ta žena pořád něco nese v ruce. Přijde mi, že je těhotná, anebo už něco drží v ruce. A osoba, která byla předtím velká a zavalitá, tak je teď malá a zavalitá. A něco letí ještě jako vedle. Něco letí jako ve vzduchu. A oni odchází. A pak tady je takový velmi zvláštní výjev, jak někdo s takovou páskou přes oči, možná to je šátek uvázaný na čele, jako se dívá do nějaké mapy a hledá nějakou cestu. Má batoh na zádech. A zdá se, že vidí tyto tři postavy. A já když se vrátím na začátek, tak jak jsem viděl tady odsud vybíhat ty postavy, tak je i zajímavé, že ta žena má něco tak jakoby přes ty oči, jakousi pásku. A i předtím jsem tady někde cítil to, co tady teď letí v tom vzduchu. Že tady může z toho kouře i něco jako vylétat. Ale nevím, jestli to je nějaká energetická forma, anebo jestli to je nějaký papoušek, nebo nějaký zlítací zvíře. Asi zřejmě pták, ale ono má takový zvláštní tvar. A vůbec nechápu, co to má znamenat, protože má takový jako výraz radostný, jako taková žabka, jo, vykulený oči. A vlastně je to průvodce tady těch tří. A oni se mají tady vydat na cestu. A mně teď chodí, že ten důvod, proč tady je ten kouř a ten požár, nebo to, je z toho důvodu, aby vlastně tyto osoby vyrazily na další životní cestu. Že byli tak zvyklí a tak zakořeněni v tom místě, že nic jiného by jim vlastně nepomohlo začít novou životní kapitolu, takže jim ten osud musel sebrat a jejich věc, na které lpěli, a teď se musí řídit novou duchovní mapou. A to je to, co tu vidím. Přičemž do ní kouká ta žena, která má zavázané oči, což je velmi zajímavé. Proč do ní kouká žena se zavázanými očima? Takže asi nad tím máte trošku popřemýšlet. Jestli není čas něco sundat z očí, co? A já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.